Ahoj, já jsem Terka a vítám vás u mého prvního videa. Doufám, že se vám bude líbit. Dneska jsem se rozhodla, že se namaluju jako sejroška, takže mám tady takový kufřík a doufám teda, že se vám bude líbit. Takže potřebujete. Takže potřebujeme. Hlavně tady ten trojúhelník, pravítko. Potom make-up. A potom nějakou řasenku a tak to už potom dořešíme. Později mám tady takhle make-up. Takže dáme si trochu make-upu na prst. A zakryjeme si tím obočí. Já jsem si nevzala zrcátko, tak se tady budu. Tak. A ještě druhý obočí. No, obočí jde jako vidět, ale to nám vůbec nevadí. A teďka si vezmeme tady z mýho kouzelního kufříčku se sovičkama. Teda, hele, mám tady zrcátko, ne, to je boží. Vezmeme si nějakou paletku, kde bude takový trochu tmavší barva. Takže já mám tady takovouhle menší. A tu teda použijeme dneska. Takovouhle paletku. Teďka já tady si najdu... Namočím to do téhletý barvy, úplně do té nejtmavší. Takže namočíme. Tak obočí jde vidět, ale to vůbec nevadí jako. A uděláme si takový ten... Bychom měli, ještě si to trochu namočíme do našeho připraveného kapičku a takhle to ještě. Tak, první obočí máme, jo, je to teda barvy mýho obočí. Tak, teďka ještě namočíme teda do paletky a uděláme to tak i na druhé straně, jo. Takže zase použijeme pravítko, přeložíme, uděláme. Tak vidíte, tady to akorát spojíme. Vidíte, že udivený výraz už bychom jako skoro měli. A teďka přijde to nejhlavnější a na to budeme potřebovat jako víc, jako musíme trochu ještě make-upíček upravit. Takže to mám takovou tady růžovou tu a uděláme si pěkný tváře, jo, tady naší tvářenkou, takhle vypadá. Jo. A tady mám takový štěrteček obyčejný. Pravítko teda už nebudem potřebovat. A takhle. Já teda budu trochu jiný make-up než sejroška. Takhle. Moc to nejde vidět, ale trošičku jako jsem se tak zrůžověla, no. Takže takhle. To je nějaký obyčejný. A teďka takovouhle paletu. Nádhernou. Jsou tam teda třpitivý barvičky, což mě se brutálně líbí. Jo. Prostě úplně nádherný a tady jsem takový ještě teček. Nebo takový. Ten. No a teďka si nabereme trochu jako takový modrý barvy. Nabereme. No jako modrý úplně to není modrá.
No jako ja tady tam. Jo. Takhle to vidíte tady na tom tom. A to si uděláme tady takhle. Až k tomu našemu jako falešnímu obočí. Tak, vidíte? A to uděláme i na druhé straně. Tak. Takhle. Asi možná už slyšíte zvenčí nějakého psa tam. A tady takhle ještě to pěkně doděláme. Takže to bychom měli. Jo, prostě naše obočíčko pěkný a takový jako střížky a tady takhle, jo. Takže to bychom měli. A teda tady ta paletka je úplně výborná. No, potom se už vrhneme na řasenku. Mám tady obyčejnou takovou nějakou, jo, ta jsem dostala takové obyčejná. Takže uděláme si řasy. Jo, takže to bychom měli řasy. A teďka vlastně máme řasy a ještě vezmeme si takovouhle paletku od pana Avona. A vidíte tady tu tmavou, tak tu si nabereme. Pořádně tam vymácháme, že ano, pořádně mácháme, mácháme, až vymácháme a tady takhle na krajičky vždycky uděláme. No, takže takhle. A ještě to není celý make-up. Teďka si vezmeme zase od pana Avona takovouhle nádhernou tenku a tou si namalujeme pusu. Tak. Takhle asi by to zhruba mělo vypadat. Jo, tak. Jo, takhle očička pěkně, střížky, obočí naše pravý. A takhle asi to bude celý a zatím ahoj.